Aby se to tak líbí, miláčku. Aňo. Tu je. Krásně hraješ, ne? Tě to není na hraní, ty příšerko jedna malá. No. To nehraje. Jo. To dohrálo. Kdyby se to tak líbí, ježíš, ano, prosím tě, ty jsi celátko. Fildo. Podívej, teda ještě tomu čuchinka teda. To je taková, fuj. To je hračička, no. Naše. No teda. Tak jo, tak budeme spinkat, jo? No, tak řekni dobrou noc. Dobrou noc řekni. No, tak papa.